Já vás tady všechny vítám a přeju moc krásný den. A vytvářím tady znova pro vás video, co bude dál, jak to dopadne. Jo, tu otázečku sobě klidně můžete mít, můžete si něco prostě řešit. Myslím si, že se dějou věci různé, takže vždycky je nějaký to téma na to vhodný. Klidně si pište i o náměty, protože vymýšlet takhle ty témata je pro mě už celkem složitý. Takže budu ráda, když nějaký téma třeba napíšete. Tak jo, takže pro první balíček bych tady vybrala, mám tady takové kytičky, oranžovou, to je pro první balíček, modrá je pro druhý balíček a pro třetí balíček je červená. Takže doufám, že to trošku jako by vidět. Já vám chci poděkovat za vaše krásné komentáře, děkuju moc, děkuju za vaše odběry a děkuju za vaše lajky. Takže balíček čísla 1 si necháme, trojku, dvojku si dám stranou. A máme tady téma, co bude dál, jak to dopadne. Pro první balíček se tady ukazují stromové ženy, flexibilita. Takže tady je důležité se uzemňovat, jo? Uvědomit si, co je pro vás přijatelné a co ne. Jaké hranice si dát, abyste si určovali hranice a abyste se cítili dobře. Jo? Přichází k vám velká příležitost a k tomu je třeba stát pevně nohama na zemi. Jo? Protože je to v podstatě ten strom. Představte si ho. Jo? Koruna stromu je vlastně v nebi a kořeny má pevně v zemi. A to je přesně to, co jste vy. Stojím pevně nohama na zemi, přesto vidím všechno jakoby s nadhledem. Jo? Takže to je přesně to, proč tady ty stromové ženy. A je důležité být teď jakoby otevření a zároveň flexibilní. Jo? Jde mi tam pro vás jako nějaké učení. Jo? Může to být nějakých nových věcí a je třeba pracovat právě nejdřív s myslí. Jo? Zbavit se nějakých zkostnatělých představ. Jo? Neprožívat už jakékoliv strachy a obavy. Jo? Ale naopak cítit pevnou půdu pod nohama a ta se vám teďko naskýtá. Tak jo, podíváme se na daný stav. Jo, je to vlastně tančící žena, jo, stromové ženy, tančící, ale zároveň právě pevně nohama na zemi. Jo, takže umět to prostě propojovat, to je tam hodně důležitý. Tak. No a jde mi tady opravdu učení. Učení, který možná by vás je, nemusí to být hnedko škola, prosím vás, jo. Může to být nějaký kurz, může to být brouzdání na internetu, může to být nějaký zájmové, jo, co mě zajímá, takže si prostě o tom něco čtu. Je to úplně, ale úplně jedno. Ale vy tady máte nějaký strach, jako právě z nějaké konkurence. Buď jste už někdy něco, o něco stáli a někdo vám to třeba vyfoukl, nebo vám to z nějakého důvodu nevyšlo, třeba vám do toho něco prostě přišlo, je to úplně jedno. Tak teď můžete mít v sobě tyhle ty staré obavy. Ale jde o to, abyste stali pevně nohama na zemi a přestali se tohodle bát, dali to jako by do popředí, protože i karty vám tady ukazují, že tady je šťastné rozuzlení. Jo? To znamená, jestli tady byl nějaký strach, jestli byl tady nějaký někdy pokus už o něco a nevyšlo to, tak právě teď máte nakloněné hvězdy, ale chce to jakoby klidnou mysl. Jo? To znamená, nemít už opravdu tam ty strachy, nemít tam ty obavy, ale právě se sklidnit a právě jakoby to s klidem přijmout, s klidem to prožívat. Jo? To je to nejdůležitější. Můžete tam mít, když bych to řekla jako na nemoc, tak je tady krev, ale krev nám tady ukazuje, že vlastně tady je důležitá radost, jo? Ten chtíč, to právě to naplnění si toho svého snu. Takže dát si tam ten záměr, dát si tam to nadšení, jo? V jednom slově jít tam nadšeně, s klidem, i když samozřejmě obavy k tomu patří, to je jasný, ale důležité je přijmout. No tak mám strach, no a co, je to pro mě něco nového. A je to výzva pro vás, jo? Takže to se prostě po vás chce. Vědět, co chci, to je ta koruna stromů ve hvězdách, nebo v nebi, to je jedno, a dole pevně stojím na zemi, takže mít to základy, mít to prostě vymyšlený a tak dále. Takže na to tohleto tu hlavu využívat, jo? Ne na ty strachy, ne na ty šílené představosti. Prosím vás, pokud budete procházet teď nějakou těžší
třeba cestou, vy se třeba vydáte, může tam být nějaká překážka, jo? Já jsem se přihlásila třeba na tu školu, nevzali mě hned jako na poprvé, nevzdávejte se. Ale tady je důležitý to, abyste si uvědomili, že se to už jakoby vzdali sami v sobě, jo? Takže tady je totiž hodně důležitý, abyste si uvědomili, s jakým pocitem si třeba, když to dám na tu školu, přihlášku dávám, jo? To znamená, pokud já dávám přihlášku do školy třeba kvůli, abych někomu něco dokázala, abych se předvedla, nebo stejně to jako tam nedám, jo, prostě něco, tak právě to se vám potom děje. Tady je důležité to dělat s láskou, chci to, jo, prostě je to pro mě, posune mě to, jo, tam tohleto mi tam prostě u vás chybí. Takže tohleto je hodně důležitý, tam jít s jiným nastavením, s jiným s rozmyslem, jo, jednoduše řečeno, jo. Takže už nevyhovovat druhým, ale právě sobě. Jde mi tady jako, že tohleto se vám klidně předtím už nemuselo povést, protože jste to dělali kvůli někoho, nebo kvůli druhým, ne kvůli sobě. A teď je řada na to, abyste byli vlastně sami pro sebe. A to je to nejdůležitější, jo? Protože tu půdu pod nohama vám totiž nikdo nedá a to si myslím, že jste měli teď možnost si to vyzkoušet. Takže teď už spolehám na sebe, uvědomím si, jak to vlastně chci, proč to chci, co mi to má dát, kam mě to má prostě posunout a s klidem to prostě přijmout, projít a jít. Jo? Máte tam boží oko, takže se vůbec nebojte. A je tady opravdu ten klid, jo? Ta vášnivost, jo? To nadšení, to tam je hodně, ale hodně důležitý. Takže jako takový to těšení na to. Jo? Není tam jakoby z povinnosti, ale těšit se, jo? A to bych řekla, že to je takový ten, to nejdůležitější tady, jo? Tak, máte tady prosím vás cestu se zázrakem, jo? Takže opravdu nevyhýbat se tomu. Možná, že teďko máte nějaké těžší zkoušky, nemusí být jenom o škole, může to být i jako něco se rozhoduju, čekám na to, jak to dopadne, jo? Prostě něco. Takže teď je důležitý právě to umět, já bych to řekla, pustit, jo, pustit, nebo se představovat prostě pozitivně, manifestovat si to, jo, takže tohle je hodně důležitý, protože ty zázraky tady máte, ale je tady ještě ale, a to, ten zázrak vám překazí vaše vlastní hlava, jo, vaše obavy vlastní, tohle je důležitý si prostě uvědomit a buď si je zpracovat, dát je prostě teďko stranou, jo, a vlastně jít tou svojí vlastní cestou, kterou jste si vysnili, jo, takže tak. Máte tady, já bych řekla, že ještě můžete mít v sobě nějaký chaos, že třeba máte i dvě cesty, jo, před sebou, jako jestli jít tudy nebo tady, taky se tady můžete rozhodovat, třeba, já nevím, změna práce, mám tady zůstat, nebo mám jít prostě dál, je to úplně jedno. Tady je důležitý, abyste tady nebyli v hlavě, to znamená, já tady musím zůstat v té práci, protože může to být i ve vztahu, jo, protože třeba musím tady zůstat, protože nic jiného nemám, nebo nemám kam jít, nebo prostě něco, jo, takže tohle je důležitý si už jakoby zpracovat a začít si otevírat novou cestu. Takže to je přesně ta vysněnost, jo, já si jdu za svým, ale jsem pevně nohama na zemi, to neznamená o strachách. Jo, tady jde to, že já vlastně spolehám na sebe. Jestliže já teďko od něčeho odejdu, něco prostě pustím, no tak si to vytvářím, nové. Jo, takže tady je důležitý se nebát, protože jste tomu nakloněni a hlavně vesmír na vás tady dává pozor. Ještě mi tady jde na co si dát pozor, jo. Máte tady cestu zázraku a máte tady boží vedení, takže se vůbec ničeho nebojte a už mi to tady padá. To znamená, je tady sebepřijetí, to je to nejdůležitější, a když se sebe přijmete, tak je tady výhra, tak je to prostě odměna, jo, a ještě dáme jednu, no, tak tady není co dodat, jo, tohle to je prostě smlouva sama se sebou, takže si ujasněte, co skutečně chcete. Ten strom znamená koruna hlavy, to je ta hlava, to jsou ty představy, vemte si ta koruna, jo, toho stromu. Má větve, jo? Má tam několik jakoby možností, několik nápadů, prostě vy se můžete teďko rozhlížet a stojím pevně nohama na zemi a to ta noha toho stromu, to jste vlastně vy, jo? Takže tohle to je důležité si uvědomit. Já doufám, že to říkám srozumitelně. Tak a podíváme se na radu. Takže to dopadne velmi dobře pro vás, je ale důležitý zpracovat si tu hlavu. Rozum. Jo, vztah. Mm-hmm. To je taky důležitý, jo, mít vlastně vztah hlavně sami k sobě, protože když já už se respektuju, tak mě respektují druzí. Jestliže já se mám ráda, no, tak mě mají rádi druzí, takže o tom to je. Vytvořte si vztah sami k sobě. A to si myslím, že tady mluví teď hodně o vás, jo, jako jít k sobě. No a
Podíváme se na druhou kartičku. Je tady, nebe se na tebou bdí, opravdu, vy se nemáte čeho bát, vy se máte jenom dotknout těch nebesů, jo, to znamená opravdu věřit, spolehat, jo, prostě všímat si věcí kolem vás, co se třeba zrovna děje, co se vám odkrývá, jo, takže dívat se a hlavně nebe se nad váma bdí, takže tahle ta cesta je vaše, jo, takže tu změnu prostě proveďte. Ale nejdřív je změna důležitá v hlavě, jo? Tou mysl. Zbavit se těch zkostnatělých představ, obav, to, co jste vlastně prožívali a už začít žít jinak. Hrajte si. To je přesně ono. Přestat už myslet jakoby vážně, ale nějak bude, nějak bylo, jo? Nějak bylo, nějak bude. Prostě si hraju, jo? Takže tou hrou získáte mnohem víc, než nějakým tlakem. No tak jo? To by bylo pro vás. První balíček. Já vám tímto děkuji za zhlédnutí. Loučím se s váma. A vítám tady balíček číslo 2 s modrou kytičkou. Takže taky, co bude dál, jak to dopadne. A máte tady kartu prázdná studna. Čas načerpat síly. To znamená, že teď můžete pociťovat, že vám chybí inspirace, jo? Můžete se právě cítit prázdní a vyschlý, přesně jak ta studna, jo? To znamená vyčerpaní. Ale může to být proto, že se podřizujete ostatním. Jo? Je třeba přijmout tuhletu realitu, být za to vděční, za to všechno, co jste vlastně prožili, a pak teprve jít dál, jo? Protože bez té vděčnosti se nemusíte posunout. Jo? Takže je důležité tady tu situaci, která se vám třeba zrovna nemusí líbit, přijmout. Jo? A možná, že je na čase se rozloučit s nějakými lidmi nebo starými věcmi, jo? Který právě třeba už vám brání tu energii vlastně novým věcem. Takže je důležité i trvat na změně pravidel, třeba u sebe. U druhých, to je úplně jedno, jo? Takže tohle to přijměte jako dar, protože v té studně teď máte hledat nové prameny a jsou to nové prameny života, jo? Takže přehodnotit a hledat nové příležitosti. Ale já bych neřekla, že je máte hledat, já bych řekla jenom se jim otevřít, jo? Takže tak. Ale samozřejmě pokud se cítíte vyprahlí, tak právě máte být v sobě, jakoby zavření v té studně, v té tmě a tam právě můžete něco objevit, najít. Ale podíváme se na daný stav. Rozhodně to není špatně, jo? Takže opravdu načerpávat sílu na nové, jo? Někdy člověk nás to zastaví právě proto, aby jsme si odpočali, ale nebojuju s tím, že nic nedělám, nebo že se mi teďko nedaří, ale přijmu to a načerpávám sílu, jo? Užívám si to taky. Tak. Máte tady úplně úžasnou cestu. Tady je hodně důležité se rozhodnout. To rozhodnutí tam opravdu hodně důležité. Jo? Kdy mi tady nějaká zpráva od někoho, to znamená, že se můžete něco dozvědět, můžete prostě, může to být zpráva, která vás třeba i jakoby dostala, jo? Třeba do těch depresí, třeba to řeknu, do té vyprahlosti, ale právě ta zpráva vás má jakoby zase zvednout. Jo? Kdy mi tady nějaký strach, něco z dětství, kdy jako mně to připadá, jako že teďkonc teprve začínáte růst, jo? Že jdete z toho malého dítěte do toho dospěláka. Jo? To znamená už nechat jakoby těch strachů, nechat právě tady toho, co vždycky za mě někdo rozhodoval, kdo mě jakoby vedl. By to třeba řeknu, pokud třeba jste jakoby pod pantoflem doma, je to žena nebo muž, tak je právě teď možná pravá chvíle na to, abyste právě vstoupili, abyste si stoupili, nadechli, narovnali se a začali si právě řídit to svoje, jo, protože tam do toho svýho se vejdete oba, jo, takže ne, že jeden bude táhnout a druhý se poveze a budu mít strach se projevit, ale naopak, hele, pojďme být parťáci, dovolte si už konečně vyrůst, jo, už nemusíte být malými dětmi, takže je tady, kdy vlastně a ta cesta ještě pro vás může být těžká, přesto se vám tady ukazuje úplně nádherně. Tady samozřejmě práce ještě na sobě, ale to je přesně to jenom dovolit si vyrůst. Dovolit si konečně trošku ozvat se, zviditelnit se, jo, prostě tady ty věci. Takže máte to tady hezký, ale jde to trošku ještě se strachem, což ten strach přijměte, jo.
Ono to nemusí být strach, to může být opravdu nemám sílu, nemám náladu, jsem vyčerpaná, to tam klidně může být. Tak to prostě ještě se nechte ležet, jo, nebo nechte to ležet, to je jedno. Prostě odpočiňte si, naberte tu sílu, ten den jde, přijde, jo, neuspěchávejte to zase. Protože když budete uspěchovat, zase to vás to může semlet. Ale to tady nevidím, jo. Tak, máte tady skutečně vzít ten život do svých rukou. Jo, to znamená začít se milovat, začít se přijímat, začít se vážit sami sebe. Jo, to je přesně o tom. Takže pokud mám nějaký problém, nebo něco přichází, nebo něco řeším, tak to řešte hned. Nenechte to, prosím vás, jakože to strčím pod koberec, nebo to nějakým způsobem obejdu, nebo se to nějakým, jo, ne. Pokud mi něco vadí, tak to řeknu hned. A to je ta dospělost, kterou teď máte prostě vytáhnout. Už nezalízat jako ty malý poslušný děti, který musí poslouchat rodiče, ale právě se postavit. Jo? To znamená, hele, jsme parťáci, pojďme si to říct na rovinu. Jo? A vy zjistíte, že to je mnohem lehčí, než jste si mysleli. Nemluvím teď o vztahu doma, může to být i v práci, se klidně takhle můžete cítit. Je to prosím vás kdekoliv. Jo? Tak, je to teď svým způsobem transformace, to znamená, že vy se teď skutečně měníte. A já vždycky říkám, ta transformace, znovu zrození. A teď opravdu hodně lidí vnímám, že se rodí znova, jako když to tak řeknu, jo. To znamená, někdo ještě spí, je v tom bříšku, někdo je v té porodní cestě a teď vás tady vidím a vy jdete ven, ale vy ještě venku nejste. Takže to je ta bolestivá cesta, jo, pro vás, jakoby, protože nevíte, jak dopadne, jo, ještě v tuhle tu chvíli. Ale to je ta transformace, jo, takže už jdu z toho starého ven do nového, jo, ten rozkvět, ten, to nadechnutí, jo, takže prostě tak. Samozřejmě jste se potýkali jako s nějakou, jak bych to řekla, závistí, nepřejícností, možná i někdo na vás žárlil, jo? Takže vy jste si sami jakoby přestali dovolovat, radši jste se jakoby zmenšili, řeknu mi tam, kde slovo, asi mi to nepustí dál, dokud to neřeknu, že jste se stali utáplými a to je přesně teď, abyste vlastně šli jakoby dál, jo? Takže přijmout to, jak to bylo, protože když na vás někdo žárlí, no tak tam může být klidně nějaká závist, ale tohle to není vaše, tohle to je jeho a to si musí on zpracovat, jo? Takže přestat se bát a vzít si tu svoji nádhernou cestu, která tady pro vás je. Takže naberte síly a vyražte, protože je to přesně o tom, že máte teďko vnímat a nastartovat to svoje vnitřní dítě. Jo? To je ta duše, která vás vede a ona vás vede správným způsobem. To znamená, že vy teď máte skutečně poslouchat jenom a jenom sebe. I když to nedává smysl, tak prostě to následujte. Jo? To je přesně o tom. Samozřejmě můžete mít kolem sebe lidi, kteří si budou klepat na čelo, jo? Že prostě asi jste se zbláznili, že nejste normální, ale vy si poklepejte na rameni, protože si řeknete, jo, jdu správně. Jo? Takže vám druzí teď nemusí rozumět a to je možná celá brzda, která teď se může rozvíjet úplně na čemkoliv. Nenechte se zastavit, nenechte se odčerpat. Jo? To je hodně důležitý, protože pak se budete cítit zbytečně prázdný a tyhle ty situace vám berou vaši vlastní sílu. No a já se podívám, mě tady padá zase úspěch, podívám, na co si máte dát pozor, že se vůbec nebát a furt se to tam cpe, jo? Tak, vy teď. Padá tam úspěch, jo? To v každém případě je tady odměna, je tady úspěch, to všecko přijde, ale jako kdybyste to teď neměli vědět, jo, ještě. To znamená, že teď pokud vy jste vyprahlí a vyprahlí zůstanete, anebo nepřekonáte sami sebe, tak by to byla velká škoda. Jo? Takže teď tady je karta překvapení, že nemáte vědět, co bude dál, na co si dát vlastně pozor, protože já si myslím, že teď se tu může ukazovat nebo projevovat autentičnost, opravdovost. To znamená, že každý z vás se teď může zachovat úplně jinak. Někdo vyleze, ještě se může leknout, jo? Takže mu to třeba může trvat déle. Jo? Někdo už je rozhodnutý teď, to je úplně jedno. Důležitý je, že vám tam padal úspěch. A tohle to si opravdu pamatujte. Za tímhle totiž vyjdete. Tak a já se podívám na rady od andělů. Srdeční čakra, ano. Prosím, když budete všechno dělat s láskou, tak nemůžete udělat chybu. Jo, to znamená opravdu ta srdeční čakra, ta láska, ten pohled nebo náhled s láskou na všechno, to je to, co léčí. Takže to opravdu přijmejte a milujte veškeré situace, nebojujte.
nebojujte s tím. To je tady to jediné, co tady vlastně se po vás chce. Abyste přestali bojovat, tlačit, ale dělali to prostě s láskou. A přijímali to, co vám ten osud nabízí. Odpuštění. Odpustit možná sobě, odpustit druhým, je to úplně jedno. Ale to je právě ono, to je přesně ono, aby mě to pustilo dál. Tak já si nežím, musím odpustit. Jo? Odpustit. I druhým samozřejmě, jestli mi třeba tu cestu stěžovali nějakým způsobem, no tak jim odpouštím, protože oni to taky jinak neuměli. Jo? Takže prostě tak. Učíme se všichni. A jsme všichni na tom úplně stejný. Akorát někdo už je vysmatý a někdo ještě prostě na začátku. No. Tak, nebojte se snít. To znamená, že teď si máte představovat, protože pokud ještě jste opravdu vyprahlí a jste ještě na dně toho, té studny, tak i teď je důležité snít. To znamená, představuju si věci, vidím se tam, kde chci být. Jo? Takže tohle je teď opravdu nejdůležitější. Takže nespěchejte, máte svůj čas. A to, co na vás čeká, to je právě to překvapení, že říkám, nemusíte to mít ještě hned teď. Neznamená, že to je neúspěch. Jo? Vy prostě ještě teď nemáte třeba úplně nakloněné hvězdy, každý tohle máme jinak, jo? Každý máme jiný znamení, každý máme jinak načasování, jo? Takže prostě tak. Tak jo, to by bylo pro balíček číslo 2. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí, loučím se s váma a vítám tady balíček číslo 3 s červenou květinkou. Co bude dál, jak to dopadne? Osnatý kaktus. Plnost zdrojů. No, možná, že všechno nejde podle vašich představ, jo? A už teďko můžete začít o sobě pochybovat, jo? Můžete mít pocit, že vám došly nápady. Cítit se nedoceněný, jo? Protože kaktus můžete vnímat, jako že k vám nic nejde, jo? Přes ty osny, že třeba něco chce, ale tam se to někde zastaví, nebo se to odrazí. Tohle to klidně můžete pocitovat. Jenže ten kaktus, nebo tomu kaktusu se daří v poušti, jo? To znamená tam někde o samotě, jo? A nabízí vám dar vody, protože ten je v kaktusu a to znamená ten život, jo? A ty ostny vás vlastně chrání před těma predátorama a ty nejsou vlastně vidět, jo? To jsou, co není vidět, jsou vlastně ty kořeny, jo? To jsou ty vaše základy, v kterých vlastně můžete nacházet nekonečné zdroje, jo? Naplnění čehokoliv, jo? Ale zásadní je přijmout svou vnitřní sílu a odvahu, vytvářet si svoji vlastní pevnost, jo? Půdu pod nohama, takže tohle to je nejdůležitější. Jo? Takže nebát se a být teďko sami se sebou, abyste si nacházeli svoji vlastní cestu, svoji vlastní představivost a svoji dualitu, jo? Nebo jak se to řekne, že jste individualitu, tak. Správně, individualitu. Tak jo, takže teď se podíváme na ten náhled pro vás, jo. Je důležité tady se docenit. Přestože se vám nedaří, tak neznamená, že je tady něco špatně. Ale podíváme se. Kartička mi spadla. Je tady nějaká zpráva, podíváme se na to hned. Je tady něco pro vás, něco krásného, co třeba nevidíte. A je to právě třeba právě přes ty ostny, jo? Takže nepíchat nebo nebýt podrážděný, ale neútočit, ale prostě přijímat, nasávat, jo? Takže mi tady jde, že teď můžete si totiž připadat, že nejste tam, kde byste chtěli být, jo? Třeba, nevím, můžu být ve špatném vztahu, můžu být v práci, která mi nevyhovuje, může mi prostě něco, co tady momentálně teďko nechci. Takže proto vlastně si teďko můžete opravdu pocitovat to, že to není podle vašich představ. Ale vy tam správně jste, jo? Protože kdybyste tam neměli být, tak tam prostě nejste. Ale vás to prostě nepouští jenom jít dál zatím, jo? Takže teďko je důležité si udělat tady pořádek. Nevím teďko, čeho se to přesně týká, to je úplně jedno. Tady je důležité, že tady procházíte taky nějakou tou transformací, protože jestli čekáte od druhých ocenění, tak to nepřijde. Vy se musíte ocenit nejdřív sami sebe. Jo? To znamená, znám svoji hodnotu, znám svoje sebevědomí, znám tady ty věci. Jo? To je to nejdůležitější, protože pokud nebudete sami sebe přijímat i s chybama, protože kdo je tady bez chyb, všichni máme nějaké chyby a dokud já se nepřijmu, nepustí vás to dál. Takže teďko skutečně můžete být jakoby zaseknutí. Jo? A
je důležité si prostě uvědomit tu svoji pevnost pod nohama, protože tady se vám to nádherně nabízí. Jo. Tohle to je vaše osoba, to znamená vaše tělo, váš domov, je to úplně jedno. Takže tady mi jde jakoby nadstandard, ale až vy se rozhodnete, je to tady na vás. Jo. Nikdo to za vás totiž neudělá. A vy tady máte teďko blok, tady totiž může být nějaký blok, kdy vy třeba opravdu chcete, ale nejde to, jo? Takže právě jít možná právě do sebe, začít si to pojmenovávat, kde jsem se zasekala, proč se mi tu vlastně nelíbí, co bych tady měla změnit, cokoliv, prosím vás, protože mi tady jde, že je tady nějaký blok, ale tedy jako se uzdraví, jo? Takže on odejde. Jenom mi tady jde, že prostě buď se s někým srovnáváte, tak bych to asi vnímala nejvíc, že prostě on má, já nemám, on je takový, já taková nejsem, jo? Takže vy tady musíte najít sami sebe. To je přesně ono, ano. Jo, protože vy jste ten kaktus, jo, když tak jakoby řeknu, máte ty ostny a vlastně můžete píchat jenom tím, že vlastně nejsem taková, jako jsou oni, jo, ale to se právě po vás nechce, takže vlastně ty ostny vás chrání, vy máte být sami sebou, skutečně sami sebou, takže opravdu sebehodnota, přijetí sami sebe, to je tady hodně silný. Jo? A tohle to vám přinese zaručený úspěch, jo? Takže je tady i smlouva sama se sebou, takové to naplnění si, já už vím a prostě tím si vycházím, jo? Tou cestou si nacházím tu cestu, jo? Takže tohle to je přesně ono, takže přijetí, sebepřijetí, jo? A hlavně je důležité nelitovat toho, co jsem prožila, nelitovat možná ztrátu času, nelitovat možná toho, že jsem se pro druhý obětovávala, jo, mohla jsem být dávno někde jinde, ne, nemohli, jo. I pořád jednou nohou, ano, já už jdu svojí cestou, ale pořád tam máte nějakou tu pochybnost, že to buď není vaše, nebo že jde mi tam nějaká lítost, jo, že prostě jste už dávno mohli mít, nebo prostě něco, jo. Takže pozor na tohle, tady tím si můžete brzdit a jde mi tady ještě, že jakoby se nemůžete teďko momentálně přiblížit nějakým lidem, jo, že třeba se teďko fakt skutečně máte cítit sami, takže nebojte se být v té poušti jako ten kaktus, teď je to váš čas a je třeba ho využít. Vy teďko opravdu můžete všechny, jakoby dá se říct, opustit a být chvilku sami. Na tom není nic špatně. A možná, že máte i problém s tou samotou, jo, a samota je výborná věc. A vy tu samotu budete, jakoby, jak bych to řekla, vy tu samotu budete milovat, až ji přijmete, jo? A to je důležité, ji umět milovat a přijmout. Ne se s ní prát, ne s ní bojovat. A to je přesně ono. Jinak vás to k těm druhým nemusí pouštět. Ale tady je důležitý opravdu jít sami za sebe. Tak a skutečně vám tady karty říkají, že máte, že máte pustit všecko z hlavy, prostě přestat všecko prostě řešit, věřit, i bych řekla, v zázraky, jo, protože vy tady máte opravdu to, že se vám to všecko nádherně změní, jo, ale až to pustíte, jo, to znamená, nebudu tlačit, budu vlastně tady procházet nějakou tou transformací a prostě k té změně tady je třeba dojít, ale jde tady mít odpovědnost, ale sami za sebe. Nečekejte, že někdo vás bude oceňovat zvenku, ne, ano, může, ale až to uděláte vy. Jo, neočekávajte opravdu zvenku, čekejte to prostě u sebe, vevnitř a pak od sebe a pak teprve to může přicházet tam, kde si to vlastně představujete, ale dříve ne, protože teďko můžete vnímat ty lidi jakože, že, jak bych to řekla, že se k vám prostě nemůžou dostat, že vás neberou, jo, jednoduše, že vás neberou teď momentálně, se skutečně můžete cítit jako kaktus, jo, takže podíváme se, na co si dát pozor. Tak, a je to právě o té svobodě a doopravdy skončit s tím, co, spíš skončit s tím, kdo nejsem a začít žít to, co tady mám za úkol, nebo kdo jsem, najít se, to je to nejdůležitější, jo? Takže začít nacházet sebe, začít se projevovat, začít se milovat, jo? Takže mi to tady jde hodně o sebelásce, o tom sebe ocenění. A podíváme se na rady. Tak, životní poslání. Já si myslím, že čím teďko, čím procházíte nebo projdete, tak se to klidně může stát i vaším životním posláním, protože tohle je celkem síla. A tohle, když dokážete, tak to potom můžete ukazovat druhým. Jenom třeba svým příkladem, nebo třeba jenom tím, že to budete sdílet. A nebo se to taky může stát vaším povoláním. To je otázka.
Jo? Takže jenom ať víte, že tohle, co se vám tady děje, není náhodou. Jo? A že potom můžete vlastně vést druhý. Takže teď, že se nemůžete přiblížit k těm druhým, tak vlastně to je teď to nalezení sami sebe. Jo? To je ta samota, to je ta tma, to je ta meditace. Prostě jsem se sebou. Jo? Aktivista. Mhm. Takže tady je důležitý opravdu začít aktivně něco provádět tak, abych já se cítila sama za sebe dostatečně oceněná, mám ze sebe radost, jsem v souladu sama se sebou, jo, prostě jsem šťastná, jo, ale opravdu sama se sebou, už dělám věci pro sebe, jo, nesrovnávat se s nikým, ale dělám to pro sebe. A další kartička. Možná to tady padá, je tady synchronicita, nádhera, jo? Synchronicita, to znamená, co jste teďko rozhodnete, jo, tak se vám může stát, jo, to znamená, tak si cokoliv přitáhnete. Ta synchronicita znamená opravdu, protože když teďko jste naladění s tím, že se nedocenujete, tak opravdu se vám děje to, co se vám děje. A když teďko si řeknete tak a od teďka už vím a nastavím si to jinak, tak najednou budete s tím vším synchronizovat a budete si přitahovat věci nebo do života věci, které vlastně chcete. A to je ono. Takže jenom najít ten svůj vlastní postoj. No tak jo? Takže to by bylo pro vás, balíček číslo 3. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí, loučím se s váma a přeji mnoho, mnoho úspěchů. Mějte se hezky a zase někdy.